Představte si temnou místnost, všechny závěsy zatažené, umaštěné krabice od pizzy, poloprázdné krabice cornflakeů, plechovky od Coca-Coly. A proto všechno jenom slyšíte hučící mašinu pod stolem, někde vykukuje myš a za tím stolem sedí zhrbený mladík. Pravděpodobně má uhry, možná kostkovanou košili a má ruce na klávesnici, převádí ty miliony z nejznámějších bank pěkně na svoje konto, kde si je vypere. Vážení přátelé, takhle hacker nevypadá. Představme si jinou scénu. Třída, gymnázium. Žáci, dospívající mladí lidé, každý má v kapse co? No mobilní telefon, jaký v 99% případů smartphone. Čekali byste tady hackera? Paní učitelka tam hackera taky nečekala. A pěkně se jí to vymstilo, protože když jedno odpoledne sedla k počítači a zkontrolovala si svůj e-mailový účet, zjistila, že z daného dne tam nemá jedinou zprávu. Ale ještě když se tam dívala ráno, tak tam bylo potvrzení z TŽV pro ní a 30 jejich studentů, že můžou jet. A čekala vlastně docela dost mailů, protože řekla svým studentům, dobře, když mi tu esej nedáte teď, tak mi ji pošlete mailem do dnešního večera. A tam žádný e-mail. No, protože studenti si řekli, že to půjde docela dobře svést na chybu seznamu, když smažou všechny e-maily z daného dne. Dobrý večer. Jmenuji se Petra Kalábová, jsem informatik a problém s informační bezpečností nemám. Mně se totiž nikdy nic nesmazalo, nestratili se mi peníze, ani se mi nezbláznil počítač. Lidem okolo mě se to bohužel děje, když to nejméně čekají. A já pak pomáhám napravovat to, co se tím průšvihem stalo. A co je u toho nejčastější? Co bych tak měl býval dělat, aby se to bývalo bylo nestalo? Takže i tahle paní učitelka, už teď místo původního stavu, který byl opravdu extrémní, měla třípísmenkové heslo. To heslo bylo její křestní jméno. A ještě ke všemu, nechala své žáky, když s nimi byla na výletě, koukat jí pod ruce na klávesnici, když se přihlašovala do svého e-mailu. Dneska používá víc než osmiznakové heslo. Má ho takzvaně vyvážené. Jsou tam malá písmenka, velká písmenka, nějaká ta číslice a i nealfanumerický znak. Dokonce uvažuje o tom, že si ho začne pravidelně měnit. Ale od té doby si pamatuje, nebo tohle to jí natolik vytrestalo, že se k tomu odhodlala. A doteď vlastně neví, co z těch e-mailů, které jí mohly přijít, byla promarněná šance nebo nějaký průšvih, a kdo je není naštvaný a její největší nepřítel, protože neumí ani odpovědět na e-mail. On totiž ten útočník, který chtěl jenom zamaskovat vlastní neschopnost, rozhodně nekoukal na to, jaké e-maily všechny smazal. No a já tenhle příběh používám proto, protože uživatelům potřebuju vysvětlit, že útočník není tam někde schovaný a jich se vůbec netýká. Protože když se tohle všichni myslí, tak to pak dopadá tak, že 85% hesel, které uživatelé používají, se dá rozluštit do 30 sekund. A nemusíte být ani žádný zkušený počítačový umělec. Stačí si prostě stáhnout program. Jeden ze stovky kreků, které se válí po internetu a najdete je hledáním na Google. A spousta lidí používá taková hesla do e-mailu. E-mail. Co máte v e-mailu? S někým jste si někdy psali, tak něco jste si tam ukládali, něco jste pomazali, ale e-mail, to je v podstatě strašně nedůležitá věc. Ale on je to hrozně osobní. Na 99% případů útočník v e-mailu oběti najde něco, čím ji může zdiskreditovat. A když ne přímo oběť, tak rozhodně někoho, s kým si psala. A když tam nic nenajde, náhodou, tak může vlastně jím jménem někam napsat. Třeba ty vole, běž už někam, ten tvůj návrh se mi vůbec nelíbí. Dovedete si to představit? Když podřízený chce místo svého nadřízeného, co udělá? No nabourá se mu do e-mailu. Protože co jste udělali pod svým přihlášením, to jste udělali přece vy. Takže to napsal ten nadřízený. A ten nadřízený tam nezůstane.
A nebo když se žák potřebuje vyleknout z domácího úkolu, a nebo to může být nejlepší kamarád útočící na nejlepšího kamaráda, protože mu právě přebral holku, a nebo to může být taky sestra, která se nesmírně naštvá na svého bratra a rozhodla se pomstit. A že těch způsobů, jak se na internetu pomstit, je slušná řádka. Ale když jsme u toho, nepotřebujeme na zveřejňování citlivých informací o někom hackovat mu e-mail. Nevěřili byste, co všechno o sobě lidi vykecají na e-mailu. Na Facebooku a jiných sociálních sítích. Nejenom, že 80% z nich trpí strašnou fobii z toho, že když jednu kolonku nechají nevyplněnou, tak z toho bude třetí světová. Tak ještě ke všemu si myslí, že všechny ty kolonky musí být vyplněné pravdivě. A 40% z nich, z těch, kteří jsou možná trochu rozumní a něco zpřístupní jenom přátelům, jako třeba svoje telefonní číslo, tak 40% z těchto lidí si mezi přátele přidá člověka, kterého vůbec neznají. Vím to jistě, ten člověk byl fiktivní postava, v životě ho nemohli potkat. Několik lidí způsobilo takový výzkum a hrozně dobře se tím bavilo. A získali tak mimo jiné telefonní čísla. Víte, co se dá dělat s telefonním číslem? Třeba můžete ve 3 hodiny ráno začít usilovně prozvánět. Naučíte toho člověka na noc vypínat zvonění. A nejhorší je, když mladí lidé nemají soudnost. A mladí lidé tu soudnost nutně mít nemusí. Internet je množství možností a holky ve 12 letech nemají nic lepšího na práci, když rodiče nejsou doma, tak zlézt do koupelny, svlít se do polonaha, vyfotit se do zrcadla a nahrát to na sociální síť. Takhle to zní strašně vtipně, jenomže na tom internetu nejsou jenom lidi, kteří si řeknou Ježkovi zraky káča blba, ale jsou tam i lidi, které tohle nesmírně zruší a odepíšou jí zpátky. A to pak to děvčátko se dostane na policii a pleče tam, protože takový oplzlostí je docela rozhodí. Ale ať nejsme jenom v černé kronice, i když tyhle holky jsou poznamenané jenom internetem do konce života a způsobili si to vlastně sami, tak velmi oblíbené je natočit nějaké video. Když jdete s přáteli z hospody opilí, něco podobného, co udělají mladí, no dají to na web, na YouTube. A protože rozbili pár košů a možná někomu řekli velmi zajímavý jmény, tak to na tom internetu sdílí jako o život a všichni to lajkují a i když jste toho člověka v životě neviděli, tak tomu ten like třeba dáte. Nebo vy možná ne, ale vy jste dospělí většinou. Jenomže za pár let to může být taky první video, které na někoho vyskočí, když zadá jméno toho uživatele. A může takhle vyskočit třeba na holku, která si o něm něco hledá, protože se jí líbil. Ale může takhle vyskočit taky na někoho, kdo by mu chtěl třeba dát zaměstnání. Je spousta dalších problémů, které si můžete udělat sami tím, že dobrovolně dáváte informace, tím, že dobrovolně informace nezálohujete, tím, že dobrovolně říkáte tady do mýho e-mailu nebo do čehokoliv, jsou otevřené dveře. Nemáme na ně dneska čas. Ale to, co já dělám, je, že chodím za lidmi, aktuálně na základní školy, a snažím se vždycky najít nějaké triky, které jim můžou pomoct, aby je mohli dodržovat, taky u toho dělat něco jiného, třeba práci, za kterou jsou placení, a aby byli v relativním bezpečí. A pro každého to, co je schopen zvládat, posunout aspoň o malý kousek, aby to ti útočníci měli těžší.